To se jim ovšem těžko může podařit, protože tento klub patří k nejzkušenějším, zastavuje císařské a nutí je k obraně. Do útoku již zasáhla i jízda, která se snaží podpořit sílu útoku. Ale ani jízda nemohla vyvolat zmatek a tak se vrátila na své místo v sestavě. Vyráží oddíl stavů a palbou nutí císařské jednotky zastavit a semknout jejich postavení.